expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Czech ebook before it's gone. Listen to the dialogue with the text on the screen. Matěj, můžeš mi udělat laskavost? Jo, jasně. Potřebuju hodit dopis ředitelce. To bych mohl hodit. Stačí ti to kolem poledne? Jo, ale do schránky naproti poště. Tam se to vybírá častěji. Jo, dobře. A mohla bys mi na oplátku vyzvednout dort v cukrárně? To je mamince k narozeninám. Jo, kdykoliv odpoledne. Já budu možná ještě v práci. Díky kolegovi, končím v 5. Stavím se tam. Díky moc. Já taky dík. Now you'll hear the key vocabulary, followed by the English translation. Udělat. To do, to make. Laskavost. Kindness, favor. Potřebovat. Need, require. Hodit. To post, to throw, to cast. Do. In, to. Naproti. Opposite. Oplatit. To pay back, to repay, in return, to get revenge. Vyzvednout. To collect, to pick up, to withdraw. Možná. Maybe, perhaps, possibly. Kdykoliv. Anytime. Finally, let's review the dialogue again. See if you can understand more this time. Matěj, můžeš mi udělat laskavost? Jo, jasně. Potřebuju hodit dopis ředitelce. To bych mohl hodit. Stačí ti to kolem poledne? Jo, ale do schránky naproti poště. Tam se to vybírá častěji. Jo, dobře. A mohla bys mi na oplátku vyzvednout dort v cukrárně? To je mamince k narozeninám. Jo, kdykoliv odpoledne. Já budu možná ještě v práci. Díky kolegovi, končím v 5. Stavím se tam. Díky moc. Já taky dík. This is the end of the lesson. In this lesson, you improved your listening and mastered key vocabulary for everyday life conversation. Keep practicing and move on to the next lesson.